to. A to čo, mrdám, ty píše jsi to má za nuly, vole! Kámo, co to je za hru? Orange, you fucking monkey, you are a player, where are you going all the time? I was a fucking bot. Kámo, co mele, vole? Camping middle and nothing from you. Kámo, jak camping middle, pičo? Kámo, to jsou takové šimpanzi, ale já si, já nevím. No, nice guys. Nedá se, no. Kámo, jsi v píči. You can do anything. Já to pičo mrdám. Nice rock, bro. Kámo, můžete podržet někdy side do píče? Může být v okně. Konektor bude, píču, konektor. Teď palác? Kubikon. Dar, free middle minimum. Lol, Šimon, to jak se pořeží. Bowser! Nice, main, love that. Main, love that, yeah. Nice, Jimmy! Taky poslední má toho hity. Tak to klobouček. Petik. Ještě jeden. Close napravo. OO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 O
Palas van! A v konu! Ty piču! Kámo, já jsem je zničil jak hovado do píč! Čo, ty jak vyšel? Lobby, lobby. Kde ty vole, jsou malý pičus? Dead. Předávaj uče, krachovi. Ty piču! Pushing ramp. Dvojí gamo, extrém. Kde to bylo? Kde to bylo? Na... Nepíča. Kurva! To jsem tak domrdal! Já to nestíhám, ale... Fakt, jsem to vyhrál? To mi neříkej, ne, má to, nemá, to je piča, easy, vynoši, dobrý klač, ne? Nemám, začám přebíjet radši, vole. Tak jo. Takovou zpravu. Pičo, a co? Kev, kev. Hladně nezapálí, jinak jsem píči. A ty hodí dva moly, oni tam... Právě, právě. Už nemají. Ale jsem schovaný, jsem full schovaný, no. Lol. Jděte klipně, to Tři kon. Nebyl hit. Ty pičo! Tak! Hej. Tak teď jsem se... Křivý, vole. Koko se to bylo do pičo. Oh, yes! Dobrá rampa. Ty pič. Nice. Koko. No men do ty. Nice. One is close kitchen. Tam
Yeah. Oh my god, let's go in, kurva! Fucking idiot! Why you fucking block me, stupid moron? Jako kvalita, no. Last connector, bro, I hear him. To je straf, so easy bro, so. Levo, levo. Ale vlevo. Ano, těžký šor jak píču. Tak krav, čo, krav, vole. Nice. Nice. Táčko. Pode mnou je tady. Auto dead? Nice. Ještě jeden tady byl side někde. Dead? Ještě jeden, ještě jeden. I got flash mid for you. You can, you can. Mrdko, uni, uni, uni! Kamu, co jsme dali za run boosty, debile? To se schal. No, jsem se bavil s tato, jinak bych to vyhrál, vole. Co mám dělat tady s něma, piče? Kamu, běž a pak, pak... Se zastav, tady? Zastav, a se, jo, jo, teď. Jajajajaj. Ze schodů a zpátky. No, vyskočí. Kamu, ty jsi úplně manký, ty. Ah, no, no, no. Na tom schodu a...